u sledování pořadu Pár minut s Alex. Mým dnešním hostem je plzeňský plastický chirurg, pan Tomáš Kydlíček. Dobrý den. Dobrý den. Pane doktore, prozraďte mi, jak jste se vlastně dostal ke své profesi, protože já vím, že váš tatínek, tak ten vůbec nebyl chirurg, lékař, byl to tanečník. Vůbec nikdo nebyl v rodině lékařem. Otec byl skutečně tanečník a já jsem také dlouho tanečníkem chtěl být, ale je to velice těžká řehole a mě se nechtělo tolik cvičit a trénovat a otec se zlobil a ve finále potom ani nechtěl, protože viděl, jak je teda ten těžký život u divadla. Náhodou jsem se dostal. Náhodou. Moje matka byla zdravotní sestra, ale ta si přála, abych byl lékařem. A ono také v době socialismu a ještě předtím ta profese zajišťovala určitou nezávislost na tom režimu. Čili ten lékařský stav si udržoval, pokud chtěl, do jisté míry určitou nezávislost na té komunistické moci. A to bylo pro tu naši rodinu docela zajímavé. Čili matka chtěla, aby byl lékařem a pak se to tak nějak sešlo. Plastická chirurgie je konglomerát dvou velkých kapitol. Plastické rekonstrukční chirurgie, která řeší například poúrazové deformity, a plastické estetické chirurgie, která řeší vady na kráse. Tyto dva obory se sice navzájem doplňují, ale nelze je směšovat. V té době, kdy já jsem se rozhodoval, jakým směrem se dám po promoci, což byl rok 1987, prakticky o té estetické medicíně nebylo moc slyšet. To bylo opravdu periferní záležitost v tom oboru. Vždycky se hovořilo o popáleninové medicíně, o rekonstrukční medicíně, ale ne o estetické. Čili já, když jsem se rozhodoval, nebo když jsem měl tu možnost do toho oboru vstoupit, tak jsem přemýšlel, jestli mě ty popáleniny budou bavit, jestli mě budou bavit ty roštěpové vady, jestli mě budou bavit ta chirurgie ruky nebo ne. Ale o prsních implantátech, o liposukcích nebo přenosech tuku, to dlouho nebylo ani vidu, ani slechu. A kdy byla vlastně provedena první plastická operace? Co myslíte, před 70, 100 nebo více lety? Každý ten obor, když je přednáška pro studenty, tak každý začíná historií. A obvykle každý ten přednášící říká, tak už staří Egypťané ve snaze dokázat, že ten jeho obor, který zrovna on dělá, který má rád, je ten nejstarší a tím pádem také nejváženější. Já studentům vždycky říkám, že absolutně nejstarším oborem my nejsme. To je anestezie. Máme proto dokonce i písemný doklad. Protože v starozákonní knize Genesis uvedl Hospodin Adama do spánku, to je první narkóza, vlastně popsaná v literatuře. Takže to se většinou studenti zasmějí a já pak řeknu vážně, ano, ale my jsme druhý nejstarší obor, protože vyjmutí žebra z Adamovo hrudníku a modelace Evy je první plastická operace. Ne, ale vážně, jedna z nejstarších, opravdu seriózně dokumentovaných operací je rekonstrukce nosu lalokem z čela. A byla to operace zdokumentovaná ve védských knihách kultury hindů, čili stará odhadem kolem 3000 let. Čili ta plastika rekonstrukční opravdu stará je. Ta plastika estetická, ta estetická část toho oboru je relativně nová a sice opravdu jenom relativně, protože první estetické operace se začaly dělat na přelomu 19. a 20. století. Čili vlastně už máme skoro výročí. Tomáš Kydlíček zavzpomínal i na svůj první zákrok. Moje úplně první estetická chirurgie byly odstálé ušní bolce. A jak to dopadlo? Dobře, to je právě ta hrůza té estetické chirurgie, že to musí dopadnout dobře. I když se proti vám spikne i počasí, tak to dopadnout musí dobře, protože to není zbytečný výkon. Toho člověka trápí nějaký domnělý nebo faktický handicap, kosmetický, ale není to nutný výkon, který zachraňuje život nebo zdraví. Není to onemocnění. Je to taková chirurgie duše.
Takže ten člověk přichází k tomu, aby to bylo podle jeho představ. Čili to je nesmírně stresující operovat člověka, který přichází s důvěrou, aby to bylo lepší. A vy teda všechno pro to děláte. Takže nelze si ty operace nepamatovat. Tomáš Kydlíček ve své ordinaci nabízí široké spektrum plastických operací od modelace a přitažení odstávajících ušních boltců, úpravy tvaru a velikosti nosu, zmenšení a modelace prsů, zvětšení prsů silikonovými gelovými prsními implantáty až po odsávání tukových polštářů a mnoho dalšího, který z těchto zákroků ale provádí nejraději. Já mám rád, nebo mám v oblibě mamární prsní chirurgii, čili já dělám rád prsní estetické operace. Dělám mi samozřejmě operace na obličeji jinde, ale tyto jsou mi nějak nejbližší. Čili když jsem se díval do statistik, tak skutečně nejvíce mám prsních operací. Bez ohledu na to, jestli operací zvětšovacích za pomocí implantátů nebo přenosu tuku nebo zmenšovacích, což je částečně i zdravotní rozměr té operace, a nebo modelační. Ty prsa mám prostě nějak v oblibě. Práce plastického chirurga sebou přináší i určité etické hledisko. Například, když do ordinace dorazí mladá dívka, která se chce nechat předělat od hlavy až k patě, přitom jakýkoliv estetický zákrok vůbec nepotřebuje. Zároveň má také díky bankám možnost půjčit si na operaci a tím se třeba na několik let zadlužit. Jak se k tomu staví Tomáš Kydlíček, tedy stává se často, že pacienty odmítne? Čím jsem starší, tím víc, protože mám-li pocit, že mu nerozumím, že nechápu, nebo mám pocit, že za motivací je snaha zalíbit se odcházejícímu partnerovi třeba. Nebo mám-li pocit, že neumím udělat to, co si přeje. Prostě, že to není možné. Tak to skutečně dělám. A já myslím, že pokud konzultuji, tak jednou za ten konzultační den se to stane. To skutečně ano. Ono není pravda, že by estetickou chirurgii navštěvovali movití klienti. Samozřejmě také takový jsou. Ale drtivá většina jsou lidi, kteří na tu estetickou operaci si šetří. Nebo si na ní musí počít. Nebo na ní dostanou jako dárek. A to je věc, kterou je třeba zvážit. Protože ten člověk investuje do toho. A stojí zatím hodiny práce. A to je taky věc, kterou musíme vzít potaz, protože pokud si nejsem jistý, že to vede k zhodnocení toho, tak já neoperu. Bych měl špatné svědomí z toho. Podléhá plastická chirurgie určitým tlakům doby nebo trendům současným? Určitě. Že zkrátka, jak se říká, v minulosti byli takzvaní horňáci, teďka jsou spíš dolňáci. Projevuje se to i v té plastické chirurgii, že dříve se spíš dělali ty operace prsou a teď se dělá ta operace třeba toho zadečku víc? Víte, to je taková záležitost, spíš otázka pro evolučního biologa. Já mám samozřejmě na to určitou teorii, kterou vždycky prezentuji, když takhle na to přijde řeč. Ale nevím, jestli má oporu v nějakých pramenech, tak daleko jsem to neskoumal, ale je to velice zajímavé. Totiž vy jste se dotkla toho zásadního problému, že ta prsní chirurgie estetická se dotýká určitého, já říkám, určitě by mě psycholog řekl, že je to nesmysl, ale archetypální představy. Myslím si, nebo jsem si jistý, že toto je kulturně a i časově podmíněné. Nicméně, to je ta moje vývojově biologická teorie, že hlavním erotickým stimulem pro každého samce u primátů, a člověk je také primát, je zadeček. Ať je to u šimpanzice nebo u mladé slečny. To je prostě hlavní erotogenní taková ten stimul toho, pro toho samce. A vede k uvolnění toho testosteronu, toho pohlavního hormonu. A já když se dívám do těch barokních dekoltů a rokokových šněrovaček a Biedermajerovských nějakých rob dámských, tak já tam vidím krásný
dekolt, který se snaží imitovat současné pušapky. A já v tom vidím ten zadeček. Čili, když to shrnu, tak ten muž je ohrožen ze předu i ze zadu. Ze zadu tím pravým zadečkem, ze předu tím odkazem na to, co je vzadu. Čili prostě on je velice těžké situaci. Takže já si myslím, že toto je pouze, vždycky se směju, říkám, to je volání divočiny. To je prostě opravdu ten biologický prazáklad. Jedním z velkých koníčků, které Tomáš Kydlíček má, je studium jeho rodokmenu. Do Plzně se prý jeho předkové přestěhovali v roce 1919. Já mám vztah k Plzni dobrý. Já nejsem takový ten Plzeňan, takový ten bigotní, jako vůbec ne. Myslím, že dokážu být tomuhle městu poměrně i kritickým. Nicméně k té kritičnosti jaký patří, být jako uznalý. A já si myslím, že to je hezký město, který dělá spoustu věcí a hrozně se zvedlo. Mně se tady líbí. I když se vždycky stěhuju z Plzně a do Plzně, protože já rád měním bydliště, vždycky rád poznávám nové adresy a nový sousedy. Já mám skutečně předky z jižního Plzeňska od Přeštic, čili já nejsem v tom několika setletém horizontu ten úplně homo urbanicus, ten městský člověk. Co na to vaše manželka? Má z toho radost, že takhle jako vláčíte pořád a stěhujete se? Ne, já myslím, že už mě pochopila. Že už pochopila, že to je určité obohacení. Určité obohacení, protože každá to místo, kde jsem žil, mě něco dalo, něco jsem si přinesl a rád to vzpomínám. Tak tohle byl, dámy a pánové, plastický chirurg Tomáš Kydlíček, který se rád stěhuje a především navrací lidem zdravé sebevědomí a důvěru v sebe sama. Pro televizi Plzeňská jednička, Alex Hrdinová.